dneska my hrajeme in-game. Tady někde ještě je Seba. Jo, ahoj lidi, já jsem tady. Čau. Tak za jednu sekundu začínáme. Teleport. Adame, že my už budeme natáčet skoro každý den spolu. Jo, skoro. Ale o prázdninách my máme prázdniny, tak budeme natáčet hodně, že? Jo. Tak jdeme. Jdeme do hry. To už začalo? Nebo jo. Já ještě prostě nepřipoju? Mám dát, Tak. Vlastně jako... No, dávno vůbec já nehrál in-game. Já už jsem tady, čau. Čau. Už začneme první hru. Pošli, Adame. Ne. Nepodcházej. Mám dát skip nebo? Jo. Já ne, já si chci koupit. Ne, to vůbec nic. My nerozumíme, co on tam říká. Už skip nejde dát. Protože už odchází. Oni je zabili, ty, co tam šli. Jo. Já jednou Oni tam teda zašel, mě zabili momentálně. Jdeme Sebo. Jo, kam na jakou? Počkej, kde jsi? Čau. Jsme spolu? Ne, u mě nějaký bug. Hej. Co já tady dělám? Kde seš? Už Adame, seš tu? Počkej, já nevím. Ono se to teď nějak otevřelo divně. Ne, já nejsem. Já jsem v začátku. Tak já se jdu teda resetovat. Ne, nejdi. Mě asi... A jdeš teda? A ne, já nemůžu asi. Ne, já můžu. Mě zastřelili, ale. Mě střelili. To je špatně. Auč. Tápek mě vzal, dobrý. Proč momentálně? Adame, seš u nás? Jo, jsem. Kde jste? Kde jsi? Já jsem s nějakým cápkem. Máte červenou? Proč tak rychle? My jsme v cíli. Ty jsi v cípu? Ne. A ty jsi už u konce. Nejsem, já jenom na polovině někde. A jsi nemíň. s cípkem nebo ne? Nejsem. A můžu jít do pole, když... Jo, můžeš. A nebudou mě zabíjet, jo? Ne, nemají.
Ne, budou. Ano jo. Jakých 60 sekund? To dáš. Já jsem na začátku. Někdo zemřel. Proč tam prhla? Proč? Green light, red light. Green light, red light. Dáš to? Já to nedám. Proč? Adame, dobrý. 10 sekund, já to nedám. Ty jsi chtíp? Já... Mám dát reset? Ne, já budu za tebou dívat. A my natáčíme, jo? Jo. Ach, no škoda, že to chci, že jsi... Kde jsi? Mě zabili. Mě taky zabili. Už? Jo, já jen jsem tam byl. Já jsem tam prostě byl. Tak na tom asi budeme dneska končit, nebo ne? Nebo dáme ještě jednou, Adama? Dobře, tak kretu lobby. Ale budou jenom 2 pokusy. Já na tě budu čekat v lobby. Je to teprve teleportuje. Mně tak. Adame, a ty videa budou na YouTube? Jo, budu. Dneska? Ne, asi zítra. Ale ty to každý den dáváš na zítra. Já opravdu to dám zítra. Opravdu. A nechceš, už tě to teleportovalo? Jo. Já jsem v kruhu. Počkej, já nevím, my jsme na jednom serveru nebo ne. Já se kouknu. A jo, jsme, je tady Adam. Jo, jsme. Čau, jdeme. Rychlej! Jsem. Proč to tak silně? Co seš? Já jsem. Adame, a jedno video bude dneska na YouTube? Myslím jo. Jedno? Myslím jo. Jo, aspoň jedno bude. A to budou teda všechny, jo? Myslím jo. Tak lidi, my zítra budeme natáčet, Adam bude dávat videa, že jo? Jo. Možná na dnešek to budou už poslední video. No ještě nějaký. Ještě jednou uděláme. Jo. A pak už dneska už nebude pořádný. Jo. No, chtěli jsme 5, ale nevadí, že nebudeme mít 5. Adame? Co? Takže zítra nebudeme natáčet, jo. Tak dávej já. Tak já zkusím teď nezemřít na první hře. Říkáš, že dneska zkusíš dát ty videa? Jo.
Ale kdyby si ten nějaký nestihl, tak zítra nebudeme natáčet, protože musíš to stihnout a Jo. třeba špofíčí, že? Tak mně stačí, kdyby si jel na YouTube aspoň jedno. Až dvě. Neboj dopředu, nešla. Já odcházím. Skip. Já skip zatím, až bude 25 lidí dá skip, tak dám. Jo, dawaj. Ale ať se na to lidi já jsem to chtěl dát. To vůbec na nic. My nevíme anglickou. Já vím, ale aspoň se kouknu na tu ukázku, to je dobrý, ne? Green line, teda red na green line. Proč zas? To. Seš tu? Zas ne. Tak se napoj zas, nebo jak to? Tak počkej. Jo, asi jsem tady. Ukazuje se to? Asi, počkej. Ne, nejsem. Už zatím. Teď budu, počkej. Dej skip. My už jsme začali. Jo. Já jsem. Proč? Kde jsi už? Seš tam? Jo, jsem, no mě na začátku asi zabijou. Ale nezabijou. Tak nikdo nechce vracet, aby... Tebou nechce bej? Ne, jakoby já jsem vzadu a někdo mě ne... A já nemůžu rychle běhat. Ale stihne, vždyť je dost času. No, minuta, 2 minuty celý. Já se nevidím tam daleko. Já jsem skoro na začátku. A můžeš ten rychlej běh? Ne, mě postřelili. Tak já jdu za tebou. 60 sekund. Ne. Je to ty. Chápeš, mě vzal, Co? že mě berou cápci. Ale já chci, aby si to stihl. Já nevstihnu. Tady polovina ještě a už 10 sekund.
Já zemřel. Takže pro dnešek samozřejmě se ještě na mě budeš koukat, ne? Ne, už je dlouhé video. Takže pro dnešek my se s vámi loučíme. Jo, čau. A